Takže čus, jenom to další videa. Dneska tady hrajeme Minecraft, druhý díl a sehnal jsem 6 ironů. A v dnešním videu si uděláme sklad. Takže uděláme sticky. Já vám ukážu, co jsem našel v dolu. Jo. Proč asi děláme ironový pickaxe? Trošku jsem to tady udělal přístupný, nevím, proč jsem teď to obcházel. A jdem dolů. Prý jsem našel emerald. Jeden. OK. No a další věc jsou diamanty. Já nevím jak. Prostě doslova tady byly diamanty. Já jsem jenom prostě těžil. Potřebuji na to, že jo, skoro žádný materiál. A mám sklad. Takže já bych ho... Já mám sekerku teda. Že sekerku uděláme. Že tak. Tak. Máme sekerku. Teď uděláme ještě krumpáč, ten bude potřeba taky. Ten ironový nebudem používat. Hele, jo. Takhle. Teď vezmem tohle dřevo, protože jsem ho prostě natěžil. Uděláme pár styků. A teď uděláme žebřík. Já myslím, že si... Jak si dělá žebřík? Jo, takhle, ok. Já myslím, že 6 bloků... No, možná 9 bloků bude stačit podzem. Takže šup žebřík. Takže tady dám ten žebřík. Teď vezmem torčky. Jo, já nemůžu tady. Takže takhle. Torčku. Bude to 3 bloky vysoký. Zkusíme teď jít rovně a narazit na schody a propojíme to trošku, aby jsme věděli, jak to bude velký. Tak trošku a ještě to tam rozšíříme dál. Ale tohle bude prostě startovní čára, jakože prostě tam, kde nebudou česky, tam, kde prostě bude to jenom schody a jo, už bychom měli být u toho. Budeme to. Dobře, uhlí. A uhlí tam bylo. Nebo kdyby se tady nenarazil za chvilku, tak zjistíme, že jo. To je úplně jinde, ty schody. To bychom těžili hodně dlouho. A nenarazili na ně. To je to jenom vytěžím. Já vám tady dám timelapse. Jakože takhle dlouhý to bude. Ještě tady já vám ukážu, jak to bude velký. A potom si dáme timelapse, jak budu těžit. Takže takhle. Sem. Takhle, kus nějaký, samozřejmě nemůže to být úplně obrovský, nemusí hlavně, protože budeme to dělat celý a to by nám to nám zabere hodně času, jo, že takhle rovně, kus a potom ještě 3 bloky sem, možná 4, 4, dáme to 4. Ty bloky takhle. No a takhle začneme. A potom ještě kousek tady, ještě 2 bloky třeba. Takhle. Tady to potom změním na cobblestone. Takže já jdu těžit, ještě tady vytěžím ten kámen, teda to uhlí. Aby tady nepřekáželo. OK. Já jdu těžit, ještě potom uděláme podlahu z cobblestone, tak jo, já jdu těžit. Tak.
jo, lidi, poslední blok a máme to. Máme to vytěžené. Zabralo to půl hodiny. Což je na tohle dobrý. Protože jsme těžili jakože do toho docela dost. A tady vycraftím ještě pár čestek. Už jsem tady nějaký vycraftil, protože jsem neměl místo v inventáři. 4 česky další. A vím, jak to už uděláme. Takhle dáš 2 místa mezeru. A takhle, takhle. Takhle na sebe zase. A takhle to půjde až do konce. Tak jo, lidi. Máme zdi. Tak já teď jdu udělat kouzlo, že lusknu a udělá se podlaha. Ty krásu, no to fakt fungovalo. Tak teď bych poprosil ještě strop celý ze stonu. Wow, no to zase zafungovalo. To není možný. Tak jo. Tak jo. To bylo oficiálně ode mě vše. Tak zatím čau.